Navíc by se jim líbilo, kdybych se na recepci opil nebo podobně. Ano. V Kumránu není šance, v Kumránu je sucho. Jo. No jasně, když je v poušti. Myslíte islámský zákon? Bohužel ano. Dostaneme drink alespoň na naší ambasádě? Na ambasádě ano, ale recepce i večeře jsou v paláci. 5 hodin s mrkvovým džusem. 5 hodin? Bez Vrťana? Proč jste mi tuhle cestu dovolil? Co budeme dělat? Co placatky? Ne, to je moc riskantní. Musíme zatnout zuby. Můžeme si tam zřídit zpravodajské komunikační centrum. Hned vedle recepce. Horké telefonní linky, telexové spojení z Downing Street a tak. Zavezeme si to bednami chlastu ze skladu ambasády. Pane ministře! Vylepšíme tu mrkev. Tohle je skvělý nápad. Šla by to? Komunikační centra se zřizují jen v dobách velkých krizí. 5 hodin na suchu je velká krize. A Libra má problémy. Že to zařídíte? No, jestli takhle znějí vaše pokyny, zařídím, aby naše reprezentace měla co třeba.